Čau čau lidi, dneska si jdeme zahrát Fortniteový speciál, protože jsem dosáhl 100 lajků, což vám za to lidi moc děkuji. A dali jsme si challenge vyhrát skoro. Ne challenge, ale speciál. Chápete? Speciál za 100 lajků je vyhrát skoro. Prostě taková ta typická Fortniteová věc a já to budu dělat pravidelně. Samozřejmě. Jak by jinak. Jak už se chystal, ale borec. On úplně, tak teďka se ho zabijeme. Chcípne. Stejně to bylo NPCčko. Rychle nějak opnout trezor. Další NPCčko, jak by jinak. Já ani nenajdu jedno pění. Jo, už ho tady mám. A teďka ještě hledat toho křováka bude problém. Stará katana. Hele boss, zkusíme ho zabít. NPCčko. Simple. Nice. Mytická pumpa. Tak to jo. Já tady nechám použít zlatýho jakra. Když bych se tak strašně rád vzal. Vzal bych si ho místo těch teleportů. Nevím. Chodit, Ono to je v zóně, ale tam už nestih. No, kámo, jak to zmizí, chápeš to? To prostě zmizí. Kámo. Bych tak či tak mám mytickou pumpu, Sentinel. Mythic Sentinel Pump variant. Crafted to enhance ammo capacity. Visit size. Wow. Jo. Ona enhanced, nebo já to říkám jako enhanced, ale enhanced. To znamená, že to je na enchantovaný. Krásou. Já tak strašně rychle přebiju ten dům. Jako ten farm nedobrý, jak strašně rychle přebiju. Kamo, co to je? A teď budeš utíkat? Korunka! No jasně, to bude on. Ten korunkář. Jak se tam podívuje? Jdem tam. Kamo tam je? Já vím, kde seš. Jo! Vyšlo mi to. Ty kráso. Moje korunka, co? Moje korunka. Moje. Jak jsi tam kempil? To neměl dělat. Kámo, jako nevím, jestli budu chodit na ostrov. Jestli tam mám chodit. To je zase určitě na tom místě jako minule. Skoro na tom stejném. Medailonka je zase někde v místě ztracená. Co možná klidně mohl vzít. Možná bude dobrý loot. Tady. Ale to SMGčko bych chtěl. Kámo, teleporty si už asi to očividně vzal. Nevadí.
je epická. Možná, že by jí nerfuje. Nevím, prostě někdo má. Jsem vzal teleportovací masku. Já bych si tu vzal, kam se tam SMGčka. A je to hodně zajímavý. Admiral. Krásný boost to má. Třeba nějaké metky tady, vole. Ať mám v endgame přece jenom. Teď si docela i věřím jako na vin, ale nejsem si jistý, tam někdo letěl. Já si kašlu na Island. Pojď, kámo, to NPCčky je úplně... Ok, kámo, ne. Prostě nejde za mnou, musím se podvat. Třeba se tam staknu, nevím. On je tam prostě zaseklý, to NPCčko. Tak nechám to zase absolutně to nechám. Nedropneš mi něco? Co potřeba? Počkej, můžu komunikovat s ním, aby mi něco droplo. Kam? Prostě dropne materiál. To je dobré, já se oblevu. Já potřebuju to nějak myslet. Oho. Metky, nazdar. Kamo. Náboje. Jako mám full. Dropuje random. Zase se mi prostě buglo auto, hej, co to je? Mě mega často buglo auto. Teď ani neslyším auto prostě. Jak já nesmím. Jak mi to najednou sype do auta, ne? Kam to je další? To je úplně super. Já si počkám. Tak zbytečně úplně fajti. Já si myslím, že to ještě může dopadnout dobře. Když začnu fajtit. Kámo, ten boss ještě žije? Co to je? Jak je to vůbec možný? To je Luke Skywalker, nebo někdo takovej. Kámo, ubral jsem mu za stůl. Nebudu nás katanu riskovat. Au, do prčic, kam je to nebere. Co, jakože se to mě netka kroky. Už tam nikdo není, doslova. Proč se spíše havktuha. OK, kámo. Kámo, ten borec tam těžího, nemám materiál, nebo se mi to zdá. Takže. Asi jo. Kámo, co to je za zónu? Ale lepší než ty kopce, tak to je dobrá zóna. To je dobrá zóna, kámo. Actually. Shockwave to vím, nemusím být blbý. Ale já jsem mu to SMGčko nasypání prostě. Jdou po sobě. Dobře, takže máme tu s čestkou. Ona ani nejde těžit, nebo mám lagy, kámo. Hej, kámo. Nedělejte mi to. OK. Máme tu porce, to bych nedělal. Au! Já prostě si na ně čumím a on hnedka po mně to je. Já to nedám. Fuj. Já zde zalezu jako krysa. A se hýlovat. Kámo, týpci může být kdekoliv. Proti mě jsou dva. Teď to musím dát. Já mu tam zkusím dát gun, jestli mi nedá legendární.
Já mám ještě jedna schválně se mi přechodu stají na legendáry. Zase jakr. Chápeš to? On leží tak úplně na křivu. Ten jakr leží tak na křivu. Tak mi to asi hold vyplivu. Teďka by se mi ty teleporty hodily místo té katany. Tu katanu bych pak využil v případě fighting. Že 31 katana, no. Jako hele nevím. Docela málo. Já ani nevím, kde jsou týpci. Kam, tak snad ne někde poblíž. Snad na ně budu moc jít z dálky. Teď už to musíme vyhrát, jinak jako kámo nevím. Počkej, už ho vidím. Tamhle je jeden. Jo, tamhle je jeden, tamhle je druhý a počkáme se do fajtě a pak bychom mohli zádička hezky. Já už vím kam půjdu. Půjdu za tady ten kámen, tady bych se vystavil nahoru. Tady se jdu vystavit nahoru a... Kámo, teďka budu mít high ground, hodně dobrý. Patrně, aby o nás nikdo nevěděl, sice korunka nás asi prozradí, ale tak to je jedno. Jsem se slyšel. Kom jde, borec. Já můžu jít zase zpátky, kámo, pryč. Jde ze zóny, jde? Blbá senzitivita. Přebij mi ho, jasný. Já zkusím tu masku kam použít. Když už ne katanu, tak masku zkusíme. Ale 40 metrů, to je daleko ještě ode mě. Když nebude o mě vědět. 100! 120! Má bílý, do prčic! Ne, nechoď po mně. Kámo, má bílý ten borec. No prostě, on se výhluje. Klasika. Jak mu dám sypu do té stěny. Ale ne, proč? Ta zóna jde sem tam. Ne, proč? Já musím tam jít. Co mám teď tady jako dělat? To? Dole? On mě dá. Jo! Kámo! On si ubral na full, to je blbec. Fuj. Máme to tam lidi. Konečně challenge splněná. To tady natáčím takovou dobu, se snažím, aby to dalo na jedno video. Yes, máme to tam lidi. Jak jste mohli možná vidět. Vyhráli jsme teďka s korunkou krásně, podívejte se, kolik jich mám. On si buď to ubral na full, nebo už neměl dostatek hápek, kámo. Na zónu. Jako. Ty krásu, konečně. Ale vždycky se mi to tak v tom endgameu seká, nevím proč. Tak doufám, že se vám video líbilo. Můžete tam hodit like na TikTok. Já to vydám možná i na YouTube, vidím. Mějte se krásně a uvidíme se zase někdy při nějakém speciálu nebo nějakém videu. Čau čau.